Čáci z Velkého Týnca. Já tam vždycky jezdím z Zlóku v květnu. Já si pamatuju cestu do Týnca, trefím tam v noci bez nočního vidění na dvojku se zavřenýma očima. Ale netrefím zpátky, to si nikdy nepamatuju, protože tam je vám taková svačina, takový občerstvení, že pokud neřídíte, tak si to cestu zpátky nemůžete pamatovat. Zakladatelem souboru Týnečáci je pan Ladislav Čechák, je to mezi náma. Ten nejstarší, toť Hanák, dneska v Hanáckém kroju. Takže ho všetci zdravíme, to je zakladatel souboru Týnečáci. Vedoucím souboru je pan Přemysl Tajmr. Ten, myslím, toť není, ale to nevadí. Já jede v obecenstvu. A tam je to, že on to pak platí. To už vím, kde mám, za kým mám jít. A vedoucí zpěváku je paní Eva Kvítková a tanečníků Tomáš Gengela. Takže oni vám budou hrát a zpívat a tancovat. Ti, co budou zpívat, jsou na pódiu, to jste náhodou, abyste měli v tým přehled. Ti, co budou tancovat, to jsou ti toť dule. Tak ještě než to naštelujou, ještě pak jak se to zpívalo číslo hody naše hody, tak já jsem si vzpomněl na stařeček se vždycky na hody koupali, protože oni šli v nedělu do kostela, tak potřebovali si vzít čistou košelu, tak to bylo vždycky, se veslíkli na dvoře do trenýrek a vlezli do škopka s Dyšťovicou, tam stál pod Renou takový dřevěný škopek a v tým se koupali, stařenka donesli réžák a medlo helada, to bylo takový bílý a pak bylo ještě s jeleněm, to bylo takový šedý. A vždycky chlapci, vydrhníte stařečka, tak my jsme réžák našmrdolali tím medlem a drhali jsme stařečka, stařenka křičeli vždycky překlačte, stařeček zas neklačte, potvore zedřete mě kužou. Oni si pak vzali to košolo v nedělo ráno, oholili se, stařenka jim vytáhli neboží oblek, černé, proškované z harmary, vyhnali z něho moly, oprášili ho. My jsme stařečkovi nakrmovali boty, stařeček si ovázali košolo a ještě ve dveřách ho stařenka vypravovali a furt lamentovali. Já nevím, Francko, proč já kolem tebe furt licu, co já se kolem tebe naskáču, už 45 let, furt kolem tebe, jak ta čarodějnica. Řekni mi, proč to vlastně dělám? Řekni mi, proč to dělám? Stařeček si vzali tak pěkně stařenkou kolem pasu, tak si ho k sobě přetáhli a povídají, Josefko, protože mě máš ráda a protože to do kostela. No pať, do kostela jdeš a stejně předneš jak ta svině. Oni totiž stařenka měli kolikrát pravdu, ale oni to teda zveličovali. Ale stařeček totiž ze mše svaté nejkratším směrem šup do hospody s kamarádama. Ale vždycky to uměli doma politické zdůvodnit, protože tam přišel za 4 hodiny i pan farář na Mariášek, na Malou Bílo a na pivečko. A tož to jsou Týnečáci. Olomouc je pěkný město, bum, krádiada, má panenko, nepověz to, bum, kráda, nepověz, bum, krádiada, bum, kráda, nepověz, bum, krádiada, bum, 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 já to pověděla, bum, krádiada, já bych doma vykábila, bum, kráda, od svýho tatíčka, bum, krádiada, bum, kráda, od svýho tatíčka, bum, krádiada, bum, bum, bum. Náš tatíček pořád nechce, bum, krádiada, že mě chlapců žádné nechce, bum, kráda, bum, vodáci, bum, krádiada, a bum, kráda, vodáci, bum, krádiada, bum, bum, bum.
Za voděnko snadeno, a za
Thank you.